To byl Felix Kováček a naše vzpomínka na Karla Svobodu. Kde pak ty ptáčku hnízdo máš na rádiu F? A teď už je tady půl devátá a sní Eva, aby nám řekla, jaké nás čeká počasí. Dobrý den, dnes bude zpočátku jasno, postupně od jeho západu přibývání oblačnosti, odpoledne čekejte přehánky a bouřky, arku z teploměru se vyšplhá až příjemným 25 stupňů. Hezký den vám všem přeje Eva. To byla naše Eva na rádiu R a teď, přátelé, trochu přitvrdíme Led Zeppelin a jejich pecka Moby Dick z roku 1969. Teď mě napadá, to si Evi ještě byla na houbách. A kde je Honza? Za chvilku má vyrážet. Za dvoje v pokojku. Nemám hustou kostely. No. A kolikrát si ho vyzvala? Asi dvakrát. Kruci, tady jsem měl někde připravený ponožky. Málo. Udělej třetí výzvu. Tak jo. Uděl někdo moje ponožky. Konec zagování! Nej mě bejt! Znáš ten malebný kou? V nižném náručí skály ukrytý, v něm se narodil proud. A hned vesele zurčel koryty dál, jak stříbrný šál, co naší jihor vlál. I vítr se o něj bál, tichonce zašeptal, pojď. Já tě vyvedu z hor, budeš průzračnou říčkou, struhavou, teď už uneseš bor. Pluje večerní mlhou, duhavou dál, na vlaštovčí ples. Přes ten nejprudší jez, s jiskrami od kopy jdou, koně k vodě pít, slunce na hladině zkus dlaní vylovit. Koukej člověče, dřív než ti uteče do mraků. Život je jak řeka zázraků. Má svůj veliký cíl, jak sen, co se vyplnil. Rybáři pohostí na břehu s radostí, rackové nad vodou stačí ke štěstí. Koukej člověče, dřív než ti uteče do dály. Není spokojen ten, kdo se dívá jen z povzdálí. Budeš sváteční host. Poplujem spolu jak sálem tanečním dál, tou cestou všech cest, do všech dalekých měst. Řeka bez velkých gest proudem svým zašeptá, pojď. No konečně, tady jste! Dejte mi na něj pozor. Samozřejmě. Ať hodně pije. Ať se teple obléká. Samozřejmě. A ať tolik nejí. Ano. Babi, nemám tu bagetu. Tak. Jak dlouho nekouříte? 2 měsíce, 3 dny. 5 hodin, teď 30 vteřin. Tu máte, co to jíte? Jako herde, kde jsou. Samozřejmě. Ano. Samozřejmě.
Ano. Chceš kouknout? Ne. Rodiče vůči letně stárnou a vedou k nám řeč mravokárnou. Prohlásí dívku za nestárnou, když mívá rande před mlíkárnou. Prý jsem tu ze zvírala, já jsem pouze zírala, tak se s dcerou nejedná. Ahoj, holky. Ahoj, přece se nebudu pařit tepláka. Ahoj, Peťo. Ahoj. Tyjo, to bude jízda. Samozřejmě. Ano. Klid, Baruško. Honza je na cestě. Prý tu bude do 15 minut. No, to je dobře, že jste klidnej, pane kolego. Vlak nám odjíždí za 5 minut. Pane učili, jenom na záchod. A navíc jsme říkali, že tam budeme v 5, tak tam budeme v 5. Že po nás jdou další 3 skupiny. No nic, vy tady počkáte na Honzu. A já... A já si vezmu třeba tadyhle Honzíka a Denisku a pojedu napřed všechno domluvit. Honzo, pojď. To teda bude jízda. Au do vlaku! Pane učný, já jsem se hodněl, že pět si na záchodě. Už nemám tak čas. Užij si to a občas zavolej. Ale teď. Ale počka říká. Tím mám přelen nosit na hlavě. Tak vystup. Doběhneme pro ní. Sláva. Fofre. Za chvilku to jede. A já mám hlad. Na to zapomeň. Tamhle. Za to. Mě zavřel. Zom, zom. Pan učitel sedí ve vlaku. Ale ne v našem. Co budeme dělat? Asi vystupovat. Plátivý cestě koleje, ach, litovat dálek pozděje. Teď místo psí kůže mám svýho muže a nevím, jestli mě on zahřeje. Jsou plátivý cestě koleje. V těch studených stěnách nemám klid. A co když mě můj muž bude bít? On má svý party, pití a karty. Milovat bude jen, když bude chtít. V těch studených stěnách nemám klid. Jsou vlátivý cestě koleje a ještě mi zbejvá naděje, jet dál po obloze,
mexikánským voze, zpátským, kdo se na mě pousměje, jsou v blátivý cestě koleje. Jsou v blátivý cestě koleje, ach, litovat dálek pozděje, teď místo psí kůže mám svýho muže a nevím, jestli mě on zahřeje. Jsou v blátivý cestě koleje, jsou v blátivý cestě koleje. Musíme zavolat panu učiteli. Ty víš jeho čísla? Ne, tak zavoláme mamce. A máš mobil? Ne, tak se vrátíme. Ty znáš cestu? Ne, ale můžeme jít podél kolejí. Nevím, ale můžeme zavolat mamce. To už by stačilo. Já mám jiný nápad. Půjdeme na Zagorku. A kdo to je, to máš děcka? Zagorka. Tak Zagorka. Nevím, co máš jednou. Děkujem. Mě brzy najdete. A promiňte, já nevěděla, že patří k vám. Dobrý den, Baruško. Jdem. Proč jsme se zdrželi? No, jsme se zdrželi. Kuba nechal ve vlaku baťoch. Samozřejmě. Ano. Samozřejmě. Ano. Naschle. Tak, pojď. Kde máš batoh? No přece v vlaku. Pančo, to jste dobrý, že mi zde nebo těho neugujete. Thank you.
Vy jeden. Kolego jeden. Na okruhu v Monte Carlo s párům smrti v bytě ujíždí. Tvá kára v Louvru visí, tvoje plátna mnohý slavný mistr v očích jich. Byl čmáral, prominenti s tebou večeří. Nic. Musíme jít bez nich. Dělejte, přidejte. Honzo, a jak víš, jedeme správně? Nevím. To si děláš srandu. Klid, jdu zalazím své srdce. Aha. No, to jsme hnedka tu, víš? Od dne neděle středám, věčně věku hledám cíl. Věčně věku hledám cíl. Zbuz, solou a mapa.
moje šlapou hlínou. Nohy moje šlapou. Bez hale i z halí, šlapu po okolí. Šlapu po okolí. Dnem i nocí temnou, kéž bys ty už se mnou, kéž bys hochu se mnou byl. Yeah. Šla jsem kolem klasů, vánek do mých vlasů, právo jsem šla měkou, brodila se řekou líno. Dám teď s Bohem brodům, půjdu zase od dům dál. Mám krev neposednou, kéž bys hochu jednou, kéž bys ty mě jednou znal. Já jsem tvá neznámá, která postání za tím otání. Já jsem tvá neznámá, se mnou počítej, stačí tí. Nosíš mě ve svým vědomí, i když dnes neznáš jméno mí. Já jsem tvá neznámá, která možná má s tebou žít. Nosíš mě ve svým vědomí, i když dnes neznáš jméno mí. Já jsem tvá neznámá, která možná má s tebou žít. Já si musím odskočit. Já už nemůžu, já taky ne. Bacha, sedíš v borůvkách. No prčic. Já bych zavolala teda mamce. Kdybych měla samozřejmě mobil. Já můžu. No? Já bych ses nezbláznila. Stavíte na naši. Do čuna, do kyse najdem. Kde to je? Já mám vlád. Jde nám kousek, jde nám vzpoda. Pro tebe něco na osvěžení. Ale to náš Kubíček nesmí. Kolego, pojďte do chlad. Ne! Stálej, támhle je vesnice s hospodou. Musíme zavolat policii. Hele, Peťo, tobě se líbí Honza, viď? No a co s tím budeš dělat? No, ty jsi taková ukecaná, to si ti určitě všimne. Musíš ho nějak upoutat, pojď. Jdeme čurat.
Kde jste? Na vás čekáme. Je, pane učitelu, jste vás našel. Takže gratuluju. Orientace v terénu za jedna, ale přátelé, příště na nádraží vystoupit a čekat. Kde je Zagorka? Zagorka? Ten s ním nebyl. Měl to být konce Zagorový. Jedno pivečko a kola. Jo, koncert Zagorový, ten tady už byl v loni. Moc, moc hezký to bylo. Přece máme ten plakát doma. Já ne. Já taky ne. Asi holky. Kde jsou? Jenom tři slova a nemohu spát. A půl noc mi leží u nohou. Měsíc je teď také tak sám. Asi má úpal. Jenom ze sluníčka je úžeh. O tom, že snad mě má rád. Já lásku znám. Má tisíc tváří, já lásku znám, vím, že je zlá, říct mám tě rád, mohou i lháři, říct mám rád, snad ne se zdá. Já lásku znám, má tisíc dlaní, to jednou někdy mě pohladí. Já lásku znám, je to mé přání, sen touha plání. Myslela jsem, že vás bude víc. No, to já taky. Takže vás vítám v kruhárně zelí. Tato kruhárna patří k nejstarší české. Kde máte Honcu s Péťou? Když se rozhoří a měsíc táboří na špicích střech. Tma na co slouží. Nás myšlenka slouží. Jsem prikotentare, losejda pero. Ty, kdo máš trápení, či k zbláznění se cítíš sám. Ty láskou opilý a šťastný, já tě znám. Mé dveře jsou ti do kořán, no tak zastav svůj běh na chvíli. Ty, kdo mě uslyšíš, buď vítána. Chvátej. Něco pro tebe mám. A než mě odpoví. Já už, ale už mám. Posvěnu den. Už podkovy zvoní. Tvých splašených koní. Čas kočár zapřá, tak jeď, ať nezmeškáš. Ljubia jsme práva za tamto eternita. Já dnes jsem bral minuto fát.
jede vše na slušné bázi. To jen zlí lidé na nás hází, že spolu máme pletky v mlází. Ví, jsem tu ze zíralé, já jsem pouze zíralé, prý mě pouštět nebudou, hned to skončí ostudou. Prý jsem tu ze zíralé, já jsem pouze zíralé, jak to, že mě táta plác, když je mi už 18, 18.